Morava, a zejména její jižní část, je známá především díky svým folklorním tradicím a dodržování rituálů s folklorem spjatých. Ovšem ani pestré moravské tradice nežijí a nefungují sami od sebe a je třeba o ně pečovat, pěstovat je a zejména předávat z jedné generace na tu další. A právě z tohoto důvodu se sešly kostické ženy, aby si předali recept na to, jak má být správně uvázán šátek a mašle tak, aby jejich kroj vypadal naprosto dokonale. My jsme tady se rozhodli, že budeme dělat vázání šátku, protože máme tady ženský sbor kostičanky a jezdíme vystupovat a chceme vypadat pěkně, hlavně správně. O vázání už se bavíme asi 3 roky, ale pořád jsme to nějak odkládali, ale protože babičky nám, ty, co to umí, už nám stárnou a mnohé už odešly, tak jsme to nějak tak se rozhodli a už dneska teda vážeme. Pořadatelem akce je Slovácký krůžek, pod který vlastně kostičanky spadají. Pro koho primárně je to vlastně určené? No, hlavně pro ty, co chodí v kroji, ale i pro ty, co oblékají, takže snad se tady naučili ty základy a doma budeme muset trénovat. Ono to totiž vypadá strašně jednoduše, i když na fotkách se podíváte, jak je to zavázané, je to pěkné, ale pochopit to musíme trénovat. Kurz vázání šátku k překvapení pořadatelů navštívilo mnoho místních žen, za jejich zájem byli organizátoři velmi rádi. Já jsem byla překvapená, že se nás tady tak zešlo. Kde by mě to napadlo, že nás tady bude tolik. Já to umím sama si zavázat sama na sebe, takže já jsem to učila i druhé, ale no. Takže myslíte, že je důležité, aby se tato tradice předala dál? No samozřejmě, mělo by to být. Slovácký krůžek oslovil 5 místních dam, které zájemkyně učili, jak správně uvázat šátek a mašly ke kroji. To jsou všechno místní paní, které vlastně v tom kroji už nechodí denodenně, ale většinou ještě do kostela nebo na ty akce, na takové ty hody nebo na nějaké kulturní. Už jste jistě pochopili, že dobře uvázat šátek ke kroji není jenom tak. Na správný postup jsme se tedy zeptali odborníků. Tak šátek si musíte první pěkně složit. Nesmí být jeden konec delší, jeden konec širší. Dát na hlavu, na hlavě dát na vrchu do pípce až dopředu na hlavu. Složit z každé strany na jeden sklad. Potom skládat rožky od spodu, motat a přeložit jeden přes druhý. Za špendita je to. Jak má vypadat správně uvázaná mašle? No to musí tak, jak tady ke krku se to, tak ty mašličky se musí tak přes sebe a aby ta, když se tam udělá ta mašlička, aby tady v prostředku byla taká peřinka, aby ty konce té mašličky byly také stejnoměrné, protože na košeli jsou dvoje, je dvoje vázaní a potom na rameně se jedna ta šňůrka hodí přes rameno a jedna jde tady dopředu. Ačkoliv byl kurz primárně určen ženám, ani muži nepřišli zkrátka. Jednak se někteří také zapojili, ale hlavně si tu zorganizovali přátelský košt v duchu hesla. Kde je folklor, tam je i víno. Atmosféru doplnila cymbálová muzika Jatelinka, se kterou si místní také zaspívali. Pro vás dnešní workshop přínosný a čím pro vás byl přínosný? Tak já doufám, že aspoň trochu jsem pochytila ty základy, jak ten šátek vázat a budu se pokoušet prostě to vždycky nějak, i když nejde to jako vůbec udělat sama sobě, spíš jako někomu, když to vážu, tak jako myslím si, že ten efekt nebo že to tak nějak jako docílíme časem. Už dlouho se to chceme naučit, ono není vůbec jednoduché, aby to tady pod tím krkem vypadalo tak správně a hezky, hlavně. Kurz, na kterém nechybělo chutné občerstvení ani dobrá nálada, pořadatelé zakončili jak jinak než družnou besedou u cymbálu.